Zdravím vás u dnešního videa na YouTube kanále Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na zajímavé téma 7 investičních hříchů. Jak bychom tedy neměli zacházet se svými financemi, pokud chceme svůj majetek zhodnocovat a dobře investovat. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Dnes se tedy podíváme na 7 takových pravidel nebo investičních hříchů. Takže jdeme hnedka na první. Prvním z nich je držení hotovosti na spořícím účtu, ale musíme si říct, jak v tom kontextu to je myšleno. Protože máme nějaké možnosti, kdy tedy musíme peníze na tom účtu držet. Pokud potřebujeme něco koupit v nějakém krátkém horizontu, řekněme do jednoho roku, víme, že chceme si vzít hypotéku tento rok, nebo si musíme koupit auto, případně cokoliv jiného, tak samozřejmě peníze na spořícím účtu, stavebním spoření a tak dále necháme být, protože pokud bychom investovali na krátký časový úsek, třeba jenom měsíc nebo 2 měsíce, 3 měsíce, je možné samozřejmě, že se nám peníze zhodnotí, 5-10% klidně, ale můžeme ty peníze i samozřejmě ztratit. Potom už bychom neměli na to, abychom měli například 20% z té nemovitosti na hypotéku, případně na auto. Jak je to myšleno? Je to myšleno tak, že pokud mám nějaký příjem z práce, z podnikání a tak dále, neměl bych nechat všechny peníze, co mi přijdou a co mi potom zůstanou z příjmu, ze zaměstnání, po tom, co jsem zaplatil všechny své výdaje, spořit na účtu a nechat si je jako spoření například na důchod. Protože při současné inflaci, při inflaci obecně, nám peníze právě ztrácí svoji kupní sílu. Dalším důvodem, kdy nechat peníze na například spořící účtu, je, abychom měli nějakou jistotu v případě výpadku našeho zaměstnání. Měli bychom být připraveni aspoň na 3 měsíce toho, že nebudeme moci chodit do zaměstnání, nebo že tedy dostaneme výpověď, a mít připraveny 3 měsíce svých výdajů. Což znamená opravdu ty důležité, nejdůležitější výdaje, což jsou ubytování, energie, stravování, případně pokud máme děti, tak samozřejmě dětem na školu, taky na ubytování, případně na stravu a tak dále, mobil, internet, opravdu ty důležité věci. Co se týká dalších věcí, jako je oblečení, elektronika, tak pokud se nám nepokazí nějaký důležitý spotřebič, tak si to budeme muset prostě odpustit, nebo to tam započítat taky do té rezervy a tím ji navýšit. Dále bychom měli tu rezervu 3měsíčních výdajů navýšit ještě o nějakou hodnotu, kdyby se nám pokazil nějaký spotřebič, který opravdu potřebujeme, jako je kotel na teplo, teplou vodu, případně by se nám pokazilo něco v autě a nemohli bychom se dopravit do práce. Pokud mám auto, ale do práce jezdím autobusem úplně v pohodě, tak to tam samozřejmě přidávat nemusím, ale musím samozřejmě přidat výdaj, což je samozřejmě cestovní výdaje do práce. Takže co je tímto prvním bodem myšleno? Peníze, které mi tam zbytečně leží, které na nic v současné době nepotřebuji, v nějakém krátkém časovém úseku, případně není to ani finanční rezerva, o které jsme se bavili, tak by neměly ve velké množství být na vašem účtu, ale měli bychom je právě investovat, protože tady máme inflaci, v současné době vyšší inflaci. Jdeme na druhý bod. Druhý bod je výběr jednotlivých akcí. Pokud se výběru nebo analýze jednotlivých společností nechceme věnovat. Opět, co je tím myšleno? To nejjednodušší investování do akcí je prostřednictvím indexových fondů, nebo tedy nízkonákladových ETF, kde získáte balík několika společností, stovek, tisíců společností, můžete si vybrat i jednotlivé sektory, jednotlivé státy. Pokud se opravdu nechcete a nebaví vás číst finanční výkazy, kontrolovat společnosti,
tak rozhodně běžte cestou ETF a v případě jednotlivých společností běžte v poměru 90:10, pokud se mi líbí třeba Tesla, jdu tedy maximálně z 10%, případně se mi líbí dvě nebo tři jednotlivé společnosti, tak to rozdělím na 3%, 3%, 3% a 90% mám to gro svého portfolia právě v ETFkách. Jak vidíte, společnosti, kterým se moc nedaří, nebo například zbankrotovali, jako Lehman Brothers, Enron a tak dále. Jdeme se podívat na třetí bod, nebo třetí hřích, a to je honění se za minulými výnosy. V roce 2019 bylo opravdu velice pěkné období, velice pěkné zhodnocení, potom přišel rok 2020, kde jsme měli covidovou tedy krizi, trh nám spadl o 30% a potom opět v období od toho března 2020 až vlastně do konce roku 2021 jsme měli opět například na indexu S&P 500 vynikající zhodnocení, které vlastně překonalo průměr okolo 10% bez odečtení inflace. Po odečtení inflace je průměr nějakých 7% reálného výnosu. Takže opravdu bychom se neměli honit za minulými výnosy. Pro nás, jako pro investory, je důležité, abychom průměrně a dlouhodobě překonávali inflaci, pokud možno aspoň o 1-2%. Samozřejmě pokud se nám to bude dařit, jako při průměru indexu S&P 500 a průměrné inflaci kolem 3% a reálného výnosu, teda výnosu bez očištění o inflaci 10%, tak jsme vlastně 7% nad inflací. Teď máme inflaci samozřejmě vyšší, bude rozhodně těžké ji porazit, ale pokud se nám podaří aspoň mít stejný výnos, tak naše peníze neztrácí svou hodnotu. Pokud samozřejmě budeme mít výnos o něco nižší, tak nám aspoň peníze neztratí ze své hodnoty tak moc, jako kdyby jsme je měli pouze na účtu. Jdeme na čtvrtý hřích a to je časování trhu. To je rozhodně velice těžká disciplína, máme tady plno traderů, kteří se snaží opravdu trh časovat, dělají si své analýzy, svíček, trendů a tak dále, různé kurzy nám dělají a tak dále, kdy nakoupit, kdy prodat a tak dále. Samozřejmě někdo z nich může mít úspěch, ale jako dlouhodobý investor bych se opravdu neměl snažit časovat trh. Pokud investuji do ETF, rozhodně nebudu časovat trh. Pokud budu mít samozřejmě připravenu nějakou cash na investování při větších propadech, tak tím můžu samozřejmě své zhodnocení zvýšit, protože nakoupím v propadu třeba 10%, potom si dám další úroveň, třeba když to klesne o dalších 10%, potom třeba už jenom o 5% a tak dále. Takže dlouhodobý investor nebo celkově investor, ne tedy trader nebo spekulant, pravidelně přikupuje, má případně připravenou nějakou cash pozici, kde ano, v nějakém krátkém čase mu samozřejmě inflace tyto peníze požírá, ale má to připraveno právě na to, aby mohl přikoupit v nějakém zajímavém propadu 10 a více procent. Jdeme se podívat na pátý hřích, kde tedy pátý hřích je placení zbytečně vysokých poplatků, kde toto se týká hlavně tedy aktivně spravovaných fondů, které opravdu mají ty poplatky vyšší, máme tam například vstupní poplatek, výstupní poplatek, plus ještě poplatek vlastně za správu. Při nízkonákladových ETF je poplatek maximálně 1%, samozřejmě jsou i ETF, které mají poplatek pouze 0,07%, 0,05%, ale potom jsou tam třeba ETF, které mají 0,5% a tak dále. Tady můžete vidět, jak může vypadat zhodnocení vašeho majetku, pokud právě budete platit opravdu velice nízké poplatky. Vidíte, že do roku 1995 se ty křivky plus minus tedy chovají stejně, nějaký malý rozdíl tam je, ale potom opravdu postupem toho delšího a delšího času až do roku 2016, 17, 18, jak můžeme vidět, je opravdu ten rozdíl opravdu hodně znatelný a vidíte rozdíl 1 700 000, 3 160 000.
při těch nízkých nebo nejnižších poplatcích, co je možné. Jdeme se podívat na šestý hřích a ten je tedy krátkodobé myšlení. Jak můžete vidět na obrázku, je tam tedy napsáno, co mám tedy udělat se svými penězi, abych je zdvojnásobil za víkend. A to je právě to krátkodobé myšlení v úzovkách hlavně tedy začínajících investorů, kterým se teďka hodně tedy dařilo, například na Bitcoinu, na Tesle. Začali jste opravdu na Tesle třeba v roce 2020, na Bitcoinu taky v roce 2020, nebo ještě třeba dříve a máte zhodnocení za 2-3 roky přes stovky procent a říkáte si, do čeho mám jít teď, kde je vlastně ta další Tesla, kde je ten další Bitcoin a tak dále. Samozřejmě můžete najít i nějaký nový Bitcoin, nějakou jinou kryptoměnu, které se bude stejně dařit, ale může taky po tom, co se dostane na ty stovky procent výnosu, velice rychle poklesnout a vy jste ho například neprodali, nebo třeba tu společnost neprodali. Samozřejmě nemusí to být Tesla, může to být GameStop, AMC a další tyto vysoce nahypované společnosti. Důležité je tedy opravdu se dívat na investice dlouhodobě, být opravdu v uvozovkách skromný, jít si potom opravdu základním výnosu, který má například index S&P 500, což je průměrně po očištění o inflaci 7 nebo 6-7 % vlastně nad inflací, takže opravdu svůj majetek postupně zhodnocujete a zvyšujete, než abychom byli spekulanti. A poslední, sedmý hřích je vlastně vůbec neinvestovat nebo neinvestovat zavčas a pravidelně. Zde se můžeme podívat na obrázku na dvě paní. Je tu tedy paní vlevo, Ashley, která investuje $500 měsíčně, ale po dobu 40 let, takže začala třeba ve 20 a v 60 je v uvozovkách vysmátá. A potom tu máme Amandu, která investuje $500, ale za rok, ale pouze po dobu 10 let. Vidíte tedy jejich majetek, samozřejmě toto vám ukazuje mnoho investorů na YouTube, samozřejmě to vynikající takhle vidět, ale je to samozřejmě velice těžké taky, protože musím mít opravdu disciplínu, abych pravidelně odkládal ze své výplaty peníze na investování, abych tedy oželel současný luxus nebo současnou spotřebu, abych se potom díval do budoucnosti, která je právě třeba až za 40 let, což je rozhodně těžké. Rozhodně pokud věříte, že tedy stát vám v budoucnu dá zajímavou výplatu tedy důchodu, že s tím vyžijete, tak klidně buďte jako Amanda, všechno, co můžete, utraťte, vkládejte peníze pouze na nějaké důchodové připojištění, stavební spoření a tak dále, nějaké jisté investice, které opravdu v reálu vynáší opravdu hodně málo a až se podíváte v důchodu, kolik tam budete mít, tak upřímně se vám protočí panenky, a nebo věříte tomu jako já, že opravdu možná budou nějaké důchody, možná nebudou, ale pokud ty důchody budou, tak budou třeba tak, jak jsou teď 8-10 tisíc, ale budou stále na stejné úrovni 8-10 tisíc, ale inflace nám tedy ty peníze znehodnotí, takže potom to bude vypadat, jak kdyby jsme měli za těch 40 let důchod třeba v reálu pouze 3000, 5000 a s tím se prostě vyžít nedá. To bychom museli žít někde například venku ve stanu a možná bychom se aspoň uživili, co se týká jídla, ale bez energie. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Jsem vám vděčný za každý dotaz, za každý námět. Klidně tam můžete přidat i další 8., 9., 10. hřích a napsat to do komentáře. Pokud jste tady nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Můžete si zakliknout i zvoneček, tím dostanete upozornění na další video. Pokud byste chtěli investovat do právě nízkonákladových ETF bez vůzovkách starostí, pouze dát trvalý příkaz a o všechno se postará investiční platforma, tak je tady investiční platforma Portu,
kde si myslím, že ten poplatek je opravdu za to, co dělají, rozumný a máte své peníze ve větším bezpečí než u nějakého broukera na nějaké platformě. Takže pokud byste měli zájem, tak pod videem je odkaz se zvacím heslem, kde můžete dostat 3 měsíce bez poplatku a já dostanu taky 3 měsíce bez poplatku. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.